Tak já vám všem přeju dobrý den. Jsem velice ráda, že jsem se zde této účastnosti mohla zúčastnit. A já mám stejné téma, jako tady měla Anička společně se Sašou. A to je vlastně jinakost, menšinový stres, stigmatizace LGBT+. Já jsem si všechny tady ty tři témata shrnula dohromady, protože mě to zajímá. Takže kdo a co je to vlastně LGBT+? Takže LGBT+ je skupina leseb, gayů, bisexuálů a transgenderů. Je to vlastně skupina lidí, kteří mají jinou orientaci, než je... Proč je to... Ano? Pardon, já se omlouvám za technické problémy. Ano. Takže, jak už jsem říkala, tak je to skupina, která má jinou orientaci než heterosexuální. Takže, když se začalo vlastně LGBT považovat za menšinu, tak bylo mezi 60. až 70. lety 20. století, kdy vlastně v Americe došlo k nepokojům a vlastně díky tomu se vlastně považovalo jakoby začátek té LGBT+ menšiny jako skupiny. Tak další otázkou je, jestli má LGBT stejná práva jako homosexuální lidé. Já se vás chci jenom zeptat, myslíte si, že mají podle vás LGBT lidé stejná práva jako heterosexuální lidé? Nebo takhle, špatně položená otázka, myslíte si, že na ně mají nárok mít stejná práva? Dobře. LGBT se hodně dlouhou dobu snaží prosazovat svá práva, tím, jak vlastně tady zmiňovali i to manželství pro všechny, tak vlastně podepisují se různé petice například, anebo v České republice se pořádá Pražský Pride od roku 2011 a vlastně LGBT práva podporují hlavně progresivní a liberální levicové strany, zatímco doprava směrem ke konzervatismu podpora klesá, takže prostě tam je skoro téměř nulová. A teďka se dostávám k tomu hlavnímu problému a to je stigmatizace. Stigmatizace vlastně jí lze obecně charakterizovat jako labeling, což je vlastně, že prostě na ty lidi tlačíme, ať už je to objektivní nebo subjektivní, a je to posuzování rysů člověka, takže může to být samozřejmě i rasismus a jinačí tyto vady, když to takhle řeknu. Takže menšinový stres s tím velice souvisí a vlastně každý z nás máme určitě zkušenost se stresem. Když se tady na všechny podívám, tak je jasný, že každý jsme někdy zažili stres a každý náš stres má svůj jakoby začátek a tím začátkem je stresor. A stresor může být situace nebo událost. Při těch podmínkách toho stresoru se jim snažíme nějak přizpůsobit k těm podmínkám, ale nejde to. Nebo takzvaná adaptace, což může být třeba ztráta blízkého nebo jakákoliv jiná traumatizující situace. A u LGBT je to ale jinak. A je to vlastně stres související se stigmatizací, což je vlastně ten nátlak, co se tvoří na tuto skupinu od společnosti. A jsou to, prostě popisujeme tím příčiny a vlivy menšinového stresu. To nevím, proč je takhle dlouhý. To asi přeskočím. Tak a objektivní menšinové stresory. Stresory si můžeme rozdělit na dva druhy a jeden je objektivní a ten druhý je subjektivní. Já teďka chvíli budu mluvit k tomu objektivnímu a poté se dostanu k tomu subjektivnímu. Takže objektivní menšinový stresor je například šikana nebo diskriminace, kterou můžeme zažívat třeba od spolužáků, od kolegů v práci nebo cokoliv vlastně, co jde zvenku proti nám, takže jakékoliv nadávky, urážky nebo disrespekt, co můžeme dostávat. A za to subjektivní menšinové stresory tak to působí na úrovni a odrážejí to, že například, když někdo o tom vtípkuje nebo si z toho dělá srandu a vlastně nás to jakoby zrcadlí, že je to vlastně jakoby ten vliv toho subjektivního stresoru.
A subjektivní, neboli též vnitřní, menšinové stresory, tak jak už jsem říkala, tak závisí na tom, zda jsou vnímáni a zhodnoceny osobou, na kterou působí. Ono hodně záleží, jak se to ten člověk vezme, jestli si to bere opravdu hodně osobně, anebo ne. Protože to ve vás může taky vzbudit pocit, že prostě když vás někdo diskriminuje nebo jakkoliv vás uráží, tak si můžete nad tím jenom mávnout rukou. Ale někdo, kdo je citlivější povahy, tak si to může vzít úplně jinak a může to v něm vyvolat úplně jinou reakci, než byste si mysleli, když to mohla být jenom sranda, že? A pokud lidé vnímají, že jsou ve společnosti stigmatizovaní a mají například i zkušenost s nějakou formou diskriminace, mohou mít obavy, že se jim to bude dít častěji a proto taky často bývají asociální. A teďka obecné psychologické procesy. Tak to jsou například, čím trpí hodně lidí, co jsou z LGBT skupiny, tak je nízké sebevědomí, které jim dodává okolí. Nebo to okolí jim nedodává sebevědomí skoro žádné, ale tím vlastně, že člověk neví, jaký je a co je, tak vlastně má to sebevědomí ještě víc nižší. Dále tady jsou poruchy regulace emocí nebo nepříměrné výkyvy nálad, což může vést k dalším jiným duševním onemocněním. Výkyvy nálad, to asi nemusím, není třeba popisovat, protože se zde o tom již hovořilo. Sociální izolace. Sociální izolace je věc, která je hodně špatná, protože pokud člověk zažívá sociální izolaci, nemá poté možnost se vypořádat s tím stresem, nemá potom možnost s lidmi jako o tom mluvit, nemá prostě možnost namítat, co mu vadí a tím pádem nemá možnost to změnit, to chování, co mají lidi zvenku proti ním. Dále tady je beznaděj. Beznaděj, asi každý se tady někdy cítil beznadějně, předpokládám. A dále je, k čemu se taky dostanu, tak je pozitivní očekávání s užíváním substancí nebo alkoholu. Tady můžete vidět, tady je vlastně pod 21, kolik lidí využívá alkohol. A tady je nad 21 let. Tady kolik lidí užívá marihuanu pod 21 lety, což je vlastně legální věk v Americe. A tady je jakékoliv jiné drogy, tak to využívá stejný percentil. A dále tady je duševní zdraví. Duševní zdraví je prokázáno, že homosexuální lidé, zejména chlapci, mají až 5x nebo 6x větší, jakoby, když to takhle řeknu, 5x až 6x více se chtějí zabít než heterosexuální jedinci. S tím, že vlastně mají sebevražedné myšlenky a cítí se hrozně. U žen to není tak, jako je to u chlapců, ale je to též až 3x až 4x více než u heterosexuálních slečen. A tady můžete vidět v procenta v Americe dospělých s úzkostí, tak to je LGBT a tady světle modré jsou ne LGBT. A tady to je teda nejsi jedná 22 tady taky. Takže jsem chtěla poroznout, že lidé z LGBT skupiny mají dost větší pravděpodobnost na to trpět depresemi nebo úzkostmi. Jo, a dostali jsme se teďka k té sebevražednosti, tak jak už jsem zmiňovala, tak vlastně tady je, že zaznamenala 5x až 6x větší míru sebevražedného uvažování za období 21 letého sledování. Takže tady můžete vidět vlastně v Americe, v Indiáni nebo v Ázii černoši, Hispánci, bílí nebo více. Takže vlastně přišlo se na to díky studium 12. ročníku ve státě Massachusetts, že neheterosexuální lidé mají 3x větší pokus o sebevraždu. No a to je stále, o čem hovořím, tak je to, že průměrně 28% neheterosexuálních mladistvých vykazuje nějakou historii, že se buď chtěli zavraždit, ano, děkuju,
a nebo že nad tím uvažovali. Tak pak tady je užívání, ne, tak není. Užívání návykových látek a substancí, tak to je vlastně, že vlastně v oblasti nejvíce se využívá marihuana, alkohol, LSD a vlastně některý příznivci si léčí vlastně nějaké svoje vnitřní problémy i sexem, takže pak dochází ještě k většímu nárůstu HIV nebo jiných pohlavních nemocí. No a vlastně, co je závěr, tak vlastně dostupné výsledky vědeckého bádání, to si můžete přečíst. A vlastně ta stigmatizace, ono, je to hrozně rozšířený téma a když si to tak vezmete, tak není to něco, co by se dalo tak snadně zastavit a něco, co by se dalo tak snadně vyřešit. Je to prostě věc, která by se musela utnout a musel by se s tím něco dělat. Ale vzhledem k tomu, že to je tak disrespektovaná komunita, tak si myslím, že to bude trvat hodně dlouho. A já vám děkuju za pozornost a tady jsou moje zdroje.